V tomhle to je od sraček, než je to hnusný, než je to je hnusný jako. Nitro Free Fire. Nice, právě jsem... Proč takový pičus má spas, kámo, co jsem dostal do kundy? Skrze za to, vole, od žumpy zasraný. Však říkám, neříkám, že jako je hnusný. Možná tam mají lepší jídla, ale v tomhle je to prostě odhoven. Kam co tohle je za tejpka, vole, mám nervy jak zmrt. Vole, nějaký kokot. Dej mi to, oh my god, let's go. To je za zónu a tam je big. A já se bojím, že je v tom keři, ale... Keřinka. To jak se minul, dobrý, jak se na ní zčouknul. Yeah. No jo, nejlepší sniper. Dejte mu snipu a vyhraje hru. Ty píčo, skoro si pro ní skočil, vole, ještě pár pokusů a pak tam mají práško. Ej, cík, aby ti nepřestal dick, vole, jak ještě raz je tyho kida, vole, čekně. Kamu, to co je, mě se ničí podla, ale nelíkaj střely. Oh, já vytnul! Ty koko! Wow. Webu se ty, mám dostávat před těm týpkům jako. Pičo příští, tak. Nebude ho na pičo, však je silný muž. A herák mi napsal, vole, najdlouho. A najdlouho, vole, bychom třeba přijeli ku dva do soboty. No vem, Kingu. Ale bychom dát ten hotel, vole, někde. To mal být první lekšíle. Zkus je po mě vystřelit, kámo, tak nedopadne dobře, to je familie v Robloxu. Family Simulator Sims. Ty pičo, zostane to Stark, vole. Počkej, dopadne jak endgame, kokot, vole, za chvilku. Tak se. Ne, tady se to neřeší, že jo, cíga na CZSK. Takže Skyler, kdyby zajebal jeden stream v angličtině pro anglickou komunitu, tak už dojel šéf. Ale tady je v CZSK, že jo, tady se nebanuje přece. Není to fany, no, nevím. Píčo, to nejde trefit, ta kunda, co to je, kam za skin? O, doběhni si pro ní. Co dě... Kamo, co to? On se háže shieldy do zóny. Píčo, Ježiši Krista. Kamo, teď to přijde. Free fire. Tak nic, vole. Kače, kam zík. Dělej takovou pušněná. Však už jdu, vole. Kamo, co to je za zónu? Kámo, počkej. Dobrý. Kámo, hledám oběť, mám to podkopat. Počkej, drž hubu, vyjel, to je potřebuji se soustředit. Tak tři kily, jsi posral, ne? Ale pošlu každý, koho vidím, vole. No, poslal si bejsku, rychle, vole, do movingy. Nice. Jsem rád, že každý dá full damage, jak mucin, vole, se mi sklikuje. Yeah, no tak to vidím poprvé, dostaneš šita na tisíc vode. No je kamo. Kurva no. Píčo, hra mi posmolou, tak to je jasný, že to prohrám, to je za song. Však to poslouchá kás, kamo. Ty píčo, on má halky, vole. On má halk rukavice, kámo. Já jsem to viděl, no. Co dělá? A ty dobrý kurva, jsem je chtěl do piči. Kam on tam čupí nahoře prostě. A on cepuje big, vole.
se on eri place, no kama. Sniper se on eri place, no. Dobre, kde je replacený? Ty pičo. Kamo, prostě to nejde. Hejte, hejte, klaučí se. Nejsou v zóně, střílim mě kokot. Nice. Kamo. To všechno pro to, aby pednul prostě. No, tohle je. No, mám no, mega moc, no, ty pičo. To je zasraný mu kokotovi. Ježiš. Klidni si tlamu, vole, prosím tě. No ty pičo. Kvadrat dostal. Oh my god, co spadlo dolů? Měl něco dobrýho? Matro spadlo dolů, ne? Oh nice. No, ale nevím, jestli něco spadlo ještě. Kam on žije 5 lidí, jebeti? To je dost, ty pičo. A to jsem barkal teprve Edge, ty vole. Kámo, špicle, drž piču, legit. Kam a v kovalci rok říkal, od školy a ještě jdeš, kámo, a ještě hraješ piču ve funku. Takže se podívej na tu hru, pušu každýho, koho vidím, ty kokot. Dáme tria? Zminim, já se posral. Hej, mi půjde dáš tria? Můžem. Pičo! Jsem rád, že se tady objeví týpek, vole. Nice, tak. Kamo, zdechni, boss! Faker guy, 0-9. Tobě zajebalo na palici. Já prostě pednu k dalším týpkovi omylem. On zase nejde replace, no tak jsou nejlepší hráči. Aj, když hovnova, tak já nemůžu replaceovat. Hej mini, takže ty máš ego, jo, vole, prostě. Tak jsi mu jaký dal ego. Kde? Dneska ráno. Ne, já jsem pak napsal, že jo. Já jsem dal s muckem, vole, akorát krátek. Get fucking bullet. Měl jsem čas prostě psát fanoušku na Twitter. Nemám zónu, aha. Kde? Nečím, že by mi dal hlavu, on chcíp na zónu. Dobrý, mám aspoň kill. Nemám. Pojď, bráško, to zvládneš. No, kurva, nezvládne. Pojď, to zvládne, pojď, já mu věřím. Zvládne to? To je kokor, on to nezvládl.